Domácí prolizačku mohou využít i dospělí, například k protažení nejčastějších přetížených svalových skupin. Ukážeme si spolu 4 základní cviky. Protažení prsního svalu. Nohou, kterou máte blíže u žebříku, nakročte dopředu. Levá ruka spočívá ve výši vašeho ramene, aby loket a rameno byly rovnoběžně. Nádech a s výdechem protlačíme hrudník dopředu. Nezadržujte dech, nekmitejte, ani nešvihejte. Bříško pocitově protlačujte jakoby proti bederní páteři a hýždě jsou lehce stažené. Vydržíme pár sekund a měli byste cítit protažení prsního svalu vlevo. Uvolníme a nyní si protáhneme bederní oblast. Nohy máme rovnoběžně na podložce, levou rukou se chytneme, nádech a s výdechem spažíme pravou ruku a necháme volně vyvěsit bok do strany. Pozor na zvedání ramen, břicho je opět zatažené, nezadržujeme dech a volně dýcháme. Z této pozice se pozvolna přetočíme čelem k žebříku. Nohy jsou opět na zemi, nádech a s výdechem necháme volně hýždě vyvěsit směrem dozadu. Opět dýcháme, nezadržujeme dech a máme zatažené bříško. Protáhneme si spolu lýtkový sval, který bývá často přetížený hlavně při nošení vysokých podpatků. A to tak, že nohu dáme rovnoběžně vzad. Důležité je, aby pata byla na zemi, nádech a s výdechem protlačíme pánev vpřed. Máme zatažené bříško, lehce stažené hýždě a pozor, pata zůstává stále na zemi. Když pokrčíme koleno, protáhneme spodní vrstvu takzvaného tricepsu na lítkách, ale opět pozor na zvedání paty. Nekmitáme a nešviháme. A nakonec poslední cvik, protažení přední strany stehen. Můžeme se postavit bokem k žebříku, stojíme na vnitřní straně, na vnitřní noze. Vnější nohu pokrčíme, chytneme se za nárt. Kdo nezvládne za nárt, může se chytnout například za tepláky. Nejdříve si koleno najde své druhé koleno, dáme ho k sobě, zatáhneme břicho, ale pozor, stále dýcháme, nezadržujeme dech a pomalu přitahujeme patu k hýždím. Bříško je zatažené, hýždě jsou podsazené a měli byste cítit protažení přední strany vašeho pokrčeného stehna. Úplně stejně pokračujeme v protažení svalových skupin na druhé straně.